My se na tomto místě nenacházíme náhodou. Hrad Kunětická Hora je často využíván filmovými režiséry a nejinak tomu bylo i v případě pohádkového seriálu. Doufám, že jsem vám teď dostatečně napověděl. O těchto svátcích totiž zazpomínáme na Arabelu. Seriál se zde natáčel v roce 1979. Hrad se stal sídlem zlého čaroděje druhé kategorie Rumburaka. A jak na natáčení vzpomíná Jiří Lábus? Ty blekoto, klekni. Upřímně řečeno, já když jsem ten seriál točil, tak jsem netušil, že to bude takhle slavný seriál. Já to bral jako pohádkový seriál, že? Tak jako krásně napsaný, bezvadně zrežírovaný, s dobrýma lidma, báječnými hercema jsem se sešel, že? Což byla pro mě obrovská čest, že jsem mohl hrát vedle pana Menšíka, Filipovského, Brodského, Jany Brejchové a další. Takže to bylo nádherný. No a teprve po čase jsem si uvědomil, jak ten seriál je vlastně slavný a že do dneška dostávám dopisy z ciziny. Do divadla mě chodí, hlavně z Německa, kde ten seriál pořád se opakuje, že jo, tak tam mě chodí, vždycky si lidi napíšou, angličtině mi napíšou, jako že chtějí podpis a udělají si sami fotku z internetu, velikou, třeba opravdu velikou fotku. Já nemám jedinou fotku Arabely, co já fotky nezbírám, takže mi to, ale oni si tam napíšou, dej mi tam euro, abych zaplatil na známce, že jo, a chtějí podpis věnování. No, tak to do dneška jako funguje. Proč jsem vás unesl na svůj hrad? To je váš hrad? Neví o něm nikdo. Ani Vigo. Na Arabelu tady vzpomíná nejen místní poeziomat, ale také kastelán hradu Miloš Jiroušek. Kunětickou horu je nesnadné identifikovat ve spoustě záběrů, protože ty interiéry byly upraveny a samozřejmě pak ještě dodělávány ve studiích. Nicméně pamětníci vypráví o tom, že u Kunětické hory u paláce stál i jeřáb, kde byly pořizovány z okna ve druhém patře záběry, jak z čarodějnicí Rumburak přilétá nebo se vrací z těch různých výletů svých zpátky na Kunětickou horu. Také je dobře rozpoznatelná Kunětická hora před vlastně 6. bránou, kterou se vchází na palácové nádvoří. Tam se odehrává několik scén. Já si pamatuju na první kameru, když jsme dělali ty první díly, že jak se proměnil Havran a takhle, tak to byla taková chrčící kamera, takhle to vždycky kraštělo a já jsem pošel ze záběru, přišel Havran a bylo to, nebo obráceně, že to byl vynikající trikař, pan kameraman Vladimír Novotný, který vlastně byl autorem těch triků a vůbec triků do těch báječných bordičkových filmů, jakože Konec vodníků v Čechách, že to všechno on vymyslel na principu zrcadel. Já jsem říkal, ten žít v Hollywoodu, tak je to miliardář, ten pan Novotný. No. Nacházíme se v Hradním paláci, vlastně v průchodu Hradního paláce, kde jsou pořízeny i první záběry ze seriálu Arabela. A to je v okamžiku, kdy je vyhnán Rumburak z království pohádek a hledá si své nové sídlo, kterým se stala Kunětická hora ve jmenovaném seriálu. Začíná to tak, že Rumburak přistál na nádvoří hradu a tady z těchto dveří vychází František Filipovský a zdraví se s Rumburakem a tím začíná celá ta série, vlastně, která byla filmována tady na Kunětické hoře, interiéry toho nového sídla Rumburakova. Sestrou Arabely byla Ksenie, kterou stvárnila Dáda Patrasová. My jako v osobním životě jsme byli vlastně jako pravý opak toho, co jsme hráli a dokonce pan režisér Vorlíček říkal Janě Naďový, Jano, Dáda je ta zlá, ne ty Uber, jo. Takže ona je taková temperamentní, my jsme spolu i hráli v jiných filmech a je to hrozně fajn ženská. Byla jsem a jsem pořád šťastná za to, že jsem tam mohla hrát tuhle roli Ksenie. Jaké to bylo být vlastně vedle hvězd pan Menšík, Stella Zázvorková, tak měla jsem možnost vlastně, protože vy jste tehdy byla hodně mladá a tam to už přece jenom byly legendy, tak pustili se vás k sobě blíž? Byla to pro mě taková druhá konzervatoř, kterou jsem možná ještě studovala tehdy, když jsme točili první Arabelu a pustili mě, ale to oni si často nepouštějí. Byli strašně fajn, pomáhali, radili, nahrávali krásně, takže vzpomínám na ně s láskou. Zeptám se, kdybyste měla ten prsten, což vy ho možná doma máte, ale kdyby fungoval jako v té pohádce, tak co byste se nejvíc přála?
Nejvíc bych si přála, aby moje Anička byla zdravá, aby se uzdravila z té ošklivé nemoci, aby to přežila. Seriál Arabela se dočkal v roce 1993 pokračování. Ve druhé řadě si zahrála například představitelka Doroty Máchalové z oblíbené pohádky Z čerty nejsou žerty, nebo Evika ze Slunce seno, Jaroslava Krečmerová, kouzelnici Roxanu. No, nečekal jsem, že vpadnu do takhle obrovského známého seriálu, tak to bylo taky moc krásný, dělal to pan režisér Vorlíček, scénář byl moc hezky napsaný, točili jsme to jak v interiérech, tak na Barandově. A pak jsem měla tu čest pracovat s Marianem Labudou, který byl úžasný, zamiloval se do mě a miloval mě, i když jsem pak byla koza. A to si moc vážím. To je pravda, vlastně Roxana se proměnila v kozu. Já vlastně hrála celý seriál a odehrála za mě kolegyně kozí. No. Dáváte se nějaké předsevzetí? Ne, vůbec ne. Jsem ráda, že to je to. A samozřejmě přeju lidem hodně zdraví, božího požehnání a aby se to zlo nějak, aby to šlo porazit všechno to zlý, aby hrálo to dobro. Já vám moc krát děkuju za váš čas. Děkuju. Těšilo mě, hlavně zdraví. A děkuji za nádherné květiny, které jsem dostala tady z Hradce. Okolo Hradce v malé zahrádce rostou tam 3 růže. 3 růže, to je tematické. No teda byste geniální. Vy jezděte častěji. Doufám, že jsme vám zpříjemnili sváteční chvíle. Dovolte mi za celý tým Východočeské televize vám popřát klidné zakončení letošního roku a úspěšný rok 2025.